já vás tady vítám na cvičení číslo 12. Dneska si budeme povídat zbytek těch rozšíření navrhovaných, těch volitelných úkolů, ze kterých si máte vybrat dvě, nejmín teda dvě ta rozšíření a udělat je. Pak se ještě vrátíme k jednomu tématu z minula. Minule jsme si tady totiž povídali o paralelismu, já jsem toho docela dost i nakreslil, to nebudu znova tady ukazovat, ale ukážu tady prakticky, jak se používají tři třídy task, které jsou z moderního dotnetu. Mám tady připravený takový projektík malý. Je to nějaká moje verze jednoduchého toho ray traceru, který ještě nemá lomy, ale jsem tam teď jako do něj, protože už má anti-aliasing, tak jsem tam do něj dodělal paralelismus, aby jsme se mohli na to podívat. Mezitím si takhle ukážeme config. Já to teda vyzkouším nejdřív takhle v té základní verzi. Tohle je rozlišení obrázku bez supersamplingu a bez paralelismu. Test perform by mělo být jméno toho vygenerovaného obrázku. Mám tam měření s přesností na milisekundy, jak dlouho to trvá. Takže tenhle ten obrázek trval 0,3 vteřiny na tomhle tom počítači. Podíváme se, jo, spočítá to tenhle ten obrázek, který znáte, za 3 desetiny vteřiny. A teď by mělo fungovat. Teď nastavím nějaký anti, ale já jsem třeba 64x. To si můžu dovolit. Asi tak 20 vteřin by to mělo. Jo, to asi jenom počítat. Třetinu. No, to je zvláštní. Dobře, 10,5 vteřiny. Asi nějaká inicializace, jo, jako bych řekl. No, možná, když bych teď ještě znova jednou dal tu jedničku, já to teda vyzkouším. Taky 0,3, to bude opravdu inicializace toho dotnetu. Já dám možná teda trochu větší číslo, aby jsme líp pozorovali třeba 200. Supersampling 200, on umí jakýkoliv číslo, tam je jednoduchý. Tam ani není jittering, tam je jednoduchý ten Poissonův vzorkování, či 200 nezávislých vzorků v tom pixelu se spočítá pomocí náhodného rozdělení s rovnoměrnou hustotou uniformního. 32 vteřin, tak si myslím, že to je docela slušný základ. 32,6 vteřiny, jo? Pro jistotu zkontrolujeme ten obrázek, podíváme se na něj. On tam nemá žádný textury, ale vidíte, že je vidět, jakože tam jsou prostě přechody jemný mezi barvama. Je tam ten anti-aliasing. Nebylo to jen tak bezúčelný. 200 je moc, ale to nás teď nemusí zajímat. Já to budu potřeba víckrát pouštět ještě, tak já tam dám 100. Já tam dám 100 a pustím si k tomu task manager. Jednak, aby jsme viděli, má to 8 vláken výpočetních, protože to má 4 jádra a každý z nich je to hyperthreading. Každý z nich má 2 vlákna, takže dohromady 8 vláken. Budeme tady trošku možná sledovat ten graf. To ještě jednou pustím. Bez paralelismu, anti-aliasing 100. Tohle číslo budeme sledovat, jo, 11. Což je puštěný ten záznam a možná ještě nějaké další věci. Tak zhruba 25%. Z nějakého důvodu on dokáže využít celý to jedno jádro, tu jednu čtvrtinu. A trval 16 vteřin výpočet, jo? Tak, tam to pouště, protože tam se jenom změnilo. Opravdu jsem teď opravil, že se ten údej z toho parametru dostává do... Takže tam... Teď je tam jednička, nebo true bych tam mohl napsat, to je jedno, to je úplně to samý. A pustím to. 77. Já ještě opravím tu... Ten anti-aliasing, dám tam prostě třeba tu 200, aby to delší dobu počítalo. Ono je to zase moc rychlý, no. Vidíte, procesor je na 100, počítal teď 9,5 vteřiny. Jo, a připomínám, dal jsem tam zpátky těch 200 supersampling. Snad se vás aspoň trošku přesvědčí, že teda to počítá paralelně. Jádra byly zatížený a v hlavním programu ukážu velice jednoduše implementovanou ten pracovní záznam, tu work unit. Udělal jsem tady jenom takovou jednoduchou třídu, která má v sobě údaje o tom jednom čtverečku obrázku, který se má spočítat. Je to teda maximálně čtvereček 16x16. A aby to dobře fungovalo na krajích, tak si všimněte, že tady mám ošetření to, co jsem vám už tady taky radil minule.
když by to vylezlo z hranic té celkové bitmapy, tak se to omezí. Takže vždycky se počítá nějaký obdélník. Jehož konkrétní levý horní roh je uložen v té třídě work unit a konkrétní výška a šířka toho obdélníka se tam taky uloží. To se může udělat hned při inicializaci tady v konstruktoru. A pak je tam jednoduchoučka, opravdu jednoduchoučka metoda render funkce, kterou jsem tam jenom udělal za pomocí už existujících metod render pixel, to vám teď nebudu ani ukazovat, to je render pixel, spočítá ten pixel i včetně třeba toho anti-aliasingu. K tomu render ještě potřebuje mít vlastně ten float image FI, do kterého se zapisuje výsledek. Já tady využívám toho, že jednotlivé ty pracovní jednotky počítají disjunktní čtverečky nebo obdélníčky toho obrázku. Takže úplně správně v normálním programování často najdete nějaký zámky, že se třeba pro jistotu nějaký objekt, do kterého se zapisuje výsledek, což je až tady, jenom tato řádka je zapisování výsledku, že se zamkne. Ale já jsem si tady mohl dovolit, tak jenom vás jako varuju, tohle dělejte jenom, když opravdu víte, co děláte a jste si jistí, že to máte dobře, tak jsem nemusel zamykat. Jo. Můj float image je můj objekt, moje třída, kterou jsem si sám naprogramoval a vím, že to tam tak funguje, že tam nejsou žádný side efekty, že tam, když je put pixel, tak se normálně veme už dopředu alokovaný kus paměti na celý obrázek je a veme se to místo v té paměti, kde je ten pixel a tam se zapíšou ty barvy. Jo. Takže vlastně když máte tuhle situaci v paralelismu, že si nepřekáží ty jednotlivý vlákna výpočetní, tak je to ideální. A to přesně nastává zde. Jo, takže tohle bylo shrnutí malinký třídy work unit a teď jenom jako pro porovnání, když se počítal bez paralelismu obrázek, tak to vypadalo takhle. Něco takového máte i v těch svých ray tracerech a vidíte to nápadně, se podobá tam těm dvěma forcyklům, co bylo u toho čtverečku, akorát tady je to přes celý obrázek. A když je paralelismus, tak to není o moc horší, to je tohleto. A já jsem se s tím jako moc nepáral, jo. Mohli byste to třeba dělat nějak sofistikovaně, mohli byste si, jak jsem minule na cvičení tady říkal, si to nějak adaptivně třeba balancovat, že byste si pustili nejdřív pár těch jednotek, zjistili byste, jestli to je dobře nastavený, jestli mají ty čtverečky, jestli nejsou moc velký třeba, jestli by se neměli zmenšit a tak dále. Já na to kašlu, udělám si dopředu takzvaný tásky. Tásky, využívám tady toho, tásky můžou být bez návratové hodnoty, to se píše takhle a když se kouknete do nějakého helpu, když task je generic a je tam napsaný typ, tak to je task, který vrací. Umí vracet ten task jakoby formálně nějaký typ, když to potřebujete. My to ale nepotřebujeme, protože jak už jsem říkal, dělá se to přes sdílený obrázek výsledný float image, do kterého se ten výsledek zapíše. A jediné, co je potřeba udělat, každý ten task si správně nainicializovat a dát do ní správné hodnoty. To se dělá tady. Tady teď je to malinko komplikovaný, protože v dotnetu možnost inicializace toho tásku je jenom přes jeden objekt a já tam potřebuji přidat tři věci. Sdílený obrázek a pak X a Y. Jo? Levý horní roh a ten sdílený obrázek. Takže tři věci, tak možná znáte tuple jako entice, to je takový nejjednodušší případ, když nechcete se párat s nějakýma deklaracema svých vlastních dalších typů. Mohla by to být třeba struktura, mohl bych se na to udělat pojmenovanou strukturu, a já jsem se s tím nechtěl párat. Tak jsem udělal trojici, integer, integer float image, do který dám to x, y, levý horní roh, a potom odkaz na ten obrázek, do kterého se pak zapíše výsledek. A přes tuhletu trojici v tomhletom případě se pak bude pouštět ten task, když se odstartuje, což je až tady. Ale předtím se ještě udělá to, že se operátorem new vytvoří ten objekt toho tásku. A to bych chtěl připomenout, to si můžete přečíst i v tom helpu nebo v nějakých tutoriálech. Tím, že se vytvoří task, tak se ještě nepustí. To se jenom jako připraví do paměti. Můžete si to představit, když se do paměti vytvoří datová struktura, ta instance, té třídy task, k ní se připojí i ten objekt, ze kterého se to pak bude inicializovat. To se tam všechno zatím takhle dá do té paměti a čeká to tam. Jo. Já používám list, to znamená seznam těch tásků, ale to je jenom proto, že pak na ně potřebuji na všechny čekat a tohle je takový elegantní způsob, jak to zařídit. Je wait for all, ono se čeká na pole tásků, ale mně se zase líp přidává do listu, takže já jsem si udělal list. Každý ten nový vytvořený task, jich je tisíce, jo? Může jich být tisíce, podle toho, jak je velký obrázek. Tady je jich, myslím, asi 1100 je těch dlaždíček pro tenhle náš obrázek. Takže zhruba 1100 tásků se dopředu připraví a každý poté, co ho tam
do toho pole dám, to je tohle, ho hned odstartuju. Ale tenhle start, to je asynchronní operace, to jenom říká tomu systému, hele, pust tenhle task, začni s ním pracovat, začni ho jakoby vykonávat. No ale hned se to vrátí, to nečeká, jo, to, tím chci říct, to není blokující funkce, to start. Ona pustí ten task a můžete jít dál. Takže ono mi to dovolí všech těch 1100 nainicializovat a ty první už mezi tím začaly počítat. A pak nakonec jich je tam 1100 připravených. Spoléhám na inteligenci toho systému, toho thread poolu, který se k tomu využívá a celého toho jakoby scheduleru, toho paralelismu, že to dělá chytře, že jako to neudělá tak, že jich všech 1100 jako odstartuje, ale dělá to nějak chytře, podle toho, kolik má vláken ten procesor a tak podobně. To máme vůbec tu třídu work unit, nemůžeme zavolat rovnou funkci render pixel, nebo jak se jmenovala, dát diapety. Ale jo, vlastně máte pravdu, no. Já jsem si, víte co, já jsem si nejdřív myslel, ono tohle není první verze, ano, teď to, vím, na co se ptáte, když jste to teď viděl jako první tohle, tak máte pravdu. Ten kód, co jsem tam měl, bych mohl teď napsat tady takhle sem. Jo? Jo, do těchto dvou řádek bych mohl okopírovat to, co jsem tady měl. Ne, to je všechno v pohodě. To, všechno tohle, tyhle řádky bys tam okopírovali. To by šlo určitě. Ten jeden předávací, ten jakoby startovací objekt, ten tam musí být. Jo? Ten, proč? Protože právě ten new ještě nevytvoří, ještě nezačne pracovat. Tahle lambda se ještě nespustí. Tohle tam musí být vedle uložený, aby se to pak při spouštění použilo. Takže máte pravdu, správná poznámka. A to je ono. Já jsem nikdy nestudoval, teď bych mohl, kdybych měl čas a chuť, si tam udělat nějakou statistiku, že bych si tam třeba počítal, kolik jich běží paralelně typicky. Jo. Já bych čekal, že rozumně by to bylo, abych běžel řádově třeba 8 až 10 a ne víc, ale těžko říct, já nevím. Jo. Všechno záleží taky na tom. On ví, že už mu tam něco běží. 10 až 15% pořád tam něco zabírá, jednak tenhle ten měřič toho výkonu a pak tam běží to OBS studio, který žere asi 10%. Jo. Takže on může s tímhle nějak počítat. Jo. Je to asi obecně lepší, než když si to úplně děláte sami a tyhle ty ohledy tam třeba neberete. Už jsem viděl i v moderních Windowsech, jako teď myslím desítky, napsaný tak paralelní program, tak jakoby natvrdo, že to skoro zamrzlo to GUI těch Windows, jo. Jako, jo, že to strašně přetížilo ten systém, obzvlášť to bylo tehdy, když se používala třeba CUDA a ještě u toho byl paralelismus silný na té grafárně, tak byly oba ty systémy strašně přetížený a už jsem viděl, že se muselo, to, co já znám prostě z 80. let, a vy to asi neznáte, že fakt ty počítače dřív byly jak pomalý, že se něco zmáčkalo, teď se muselo čekat 10 vteřin na reakci. Jo. Nebo to se dneska se nesmí stát normálně. Ale při paralelismu se dostáváte na tenký led a můžete fakt se přiblížit k tomu, že to jako přehltíte absolutně. Jo. Jo, ale tak tohle je, myslím, že docela hezký příklad, jak by to mohlo být udělaný. A teď k těm ostatním volitelným jakoby táskům. To byl návrat ještě k té šestce. Kdyby to takhle podobné řešení, co jste teď ukazoval, tak to je na plný project. To by bylo na ten plný. No. Opravdu já chci vést k tomu, aby jste to psali jako rozumně. Parallel for znamená, že se jenom tohle napíše do lambdy a tenhle for se nahradí parallel for. A já jsem tady říkal, je to teda půl hodiny, to jsem možná hrubě přestřelil. To jako, když víte, co děláte a rozumíte tomu, tak to napíšete za minutu. Jo. Máme těch tásků 2000, tak nebudou tam docela odhad to přepínání těch no on je právě, ne, takhle, já si myslím, on prvních těch vosů, já myslím, že on může udělat to, že jako když mu dáte 15. startovat a on ví, jak ten procesor je, já myslím, že on třeba počká chvíli a ne, a ten start neudělá, jo. To je to určitě normálně, že to přepínání, jako funguje to velice. Ano, ano, pan kolega to říká správně. My třeba často nevíme, jaký triky ještě další oni tam používají, nebo respektive třeba Pavel Ježek to ví, jo, ale takhle to jako myslím. My, kteří se nevrtáme hluboce v tom .NET runtimeu, to nevíme, ale tam můžou být použitý chytrý věci a opravdu ohledně paralelismu tam jsou chytrý věci. Máme teda co například třeba jako na paralelní programování, takže máme vždycky používat co nejvíc jako high level konstrukci, co se nám ten jazyk dá. To, co nabízí ten runtime, ten profesionální. Nejvyšší úroveň, co můžeme, takže třeba i jako ten paralelní for by vlastně bylo lepší použít, než přes ty tásky si to dělat jakoby ručně. Ano. A ono by to fakt jako běželo pravděpodobně líp, protože to on třeba když kolik jich přesně má, což v tom paralelní for ví, tak se to ještě může chytřejiš jako rozhodnout, než
těch tázků je to... Máte pravdu. Několik jich tam nastrkáme. Ano, a já teď k tomu musím říct poznámku. Když uděláte parallel for, ale uděláte tam logiku těch dlaždic, tak to taky je za víc bodů. Víte, jako jenom to po té řádce, což je jenom změna asi 4 řády kodu, to se mi nelíbí a za to dám těch bodů málo. Jo? A tak to je nepřátelský dokud k těm cache. No, přesně, je to ke všemu. Jako ten výpočet, aby každý to vlákno měl celou odrovnou řádku přes celou šířku obrázku, ten obrázek je třeba 4K obrázek, má na šířku prostě, já nevím, 6000 pixelů, tak to je nevýhodný prostě, jo. Tady já jsem jenom pro zajímavost znova pustil ten task manager, tady je asi 2 putíce threadů furt počtěných, jo. A to tam jasně běží Visual Studio, OBS Studio, nevím, to si jich taky mnoho veme, Samsung Flow, no to já tady mám synchronizaci s tím tabletem, no. Ale i normálně, když to pustíte, jak tady jsou tisíce, podle mě tak tisíce máte vždycky, jo. Asi rychle takhle, Skydome je popsaný v tom našem návodu. To je trošku naše tady srdcovka na Matfizu, protože to tady nejméně jeden student dělal jako PhD, i zesnulý Jarda Křivánek se tím zabýval. A znamená to jedinou věc z hlediska ray tracingu strašně jednoduchou. Když normálně v ray traceru máte reakci na to, že paprsek do ničeho nenarazil, tak tam dáte vrať pozadí. A tohle je jediná věc, že prostě pozadí není konstanta, že to je nějaká funkce. Udělejte pozadí jako funkci, jejíž argumenty jsou ten směrový vektor, jo, toho paprsku. A to je vlastně celý. Takže API je super jednoduchý, jak to ale máme rádi, jako programátoři vždycky mají rádi jednoduchý API, jako jaký logický. A jediný, co je tady komplikovaný, je, že prostě udělat hezkou oblohu je těžký. Jak říkám, zabývají se doktorandi tady tím, jo. Ale naopak už je spousta nějakých výsledků publikovaných. Koukněte se na některý z nich, kteří jsou tady odkazovaný. Tohle je zrovna od Lukáše, který už je hotový. Jo, tohle je ještě něco složitějšího. Prostě dalo by se z toho možná vyndat nějaký data, použít je jako konstanty v programu. Oni na to šli tak, že používali nějaký mix jako matematického modelování a konkrétního focení oblohy pomocí objektivu rybí oko, opravdu skutečně fotili oblohu a nějak to dolaďovali, aby to odpovídalo té realitě, jo? Aby ten matematický model, jinak matematický nebo fyzikální model je založený na modelování právě těch dvou typů scatteringu v atmosféře, to znamená rozptylu světla v atmosféře. To je jev, který je příčinou toho, že vidíme normálně oblohu modrou, jo? Protože krátké vlnové délky se rozptylují víc. Takže vy se díváte, když se koukneme teď z okna, vidíte nějakou část oblohy, kde zrovna není sluníčko, ale protože modré fotony jsou schopní se hrozně moc jakoby odchylovat a ohýbat a rozptylovat do různých směrů, tak proto oni nám tam zůstanou červený, zelený, ne tolik. I když já jsem zrovna viděl včera úžasný, po západu slunce byl úplně zelená ta obloha. Jo. Někteří lidi si to fotili, myslí se, že to je polární záře, ale fakt to nebyla, bylo to na západě, bylo to zelený. V našich šířkách polární záře musí být taková ta růžová až do fialová. Jo. Zelená je opravdu jenom v severní Evropě. Takže i zelená může být. Jo. A tohle všechno jsou složitý jevy. A fyzikové mají nějakou představu, jak to funguje samozřejmě v laboratoři, v laboratorních podmínkách. Tam je to jasný, tam jsou ty vzoričky jasný, jenomže reálná atmosféra, to je něco jako studovat odraz světla na dokonale hladkým povrchu a pak jako skutečný odraz světla třeba na dřevěný dýze, a to je úplně nebe a důli, to je úplně něco jiného. Jo, takže reálná atmosféra je těžká, když tak se koukněte na nějaký z článků, který já tady mám odkazovaný, možná jsou tu. Tady jsem nalinkoval jednu disertaci a jenom zkusím, jestli ještě funguje, kde jsou i mraky. Jo. Nenutně musíte mít oblohu jenom hladkou, bez mraků. Super by bylo, kdybyste tam do ní dali třeba nějaký mraky. A jsou jednoduché metody výpočtu mraků, jo. Takže já to pak budu individuálně posuzovat. Mraky založené na nějakých šumových funkcích třeba. Jo. Koukneme se, kolik jsem tomu dal. 5 bodů. No. Tak berte to, to je takový nějaký střední, taková nějaká hodnota nominální. Když uděláte nějaký hezký Skydome, i s mrakama můžete dostat ještě těch bodů víc. Jo. Akcelerace, o tý už jsme se bavili. Procentuálně generované? No,
No, když budete mít vzoreček, tak tam bude vzoreček, no. Ale oni jsou složitý, ty vzoreček. Takhle mraky asi budete nějak generovat pomocí něčeho. To jestli můžu dát jako skybox, to ne. Ty myslíte texturu, že byste tam dal? Ne, to asi ne. Já jsem myslel procedu. Takhle zase, podívejte, já nevím. Co byste navrhoval, že byste si od někoho vzal ten skybox už hotový? Měli bych se na takový ten six lines, ty vlastně ten čel a box. No dobře, ale teď, kdybyste vzal ty data, to byste od někač vzal prostě. Takže, no ne, ale neudělal byste si je sám, takhle myslím. Takhle, víte co, takhle, jako, podívejte, v podstatě mě do tohohle tématu, já se schválně podívám, jestli to mám i v tom. No, já jsem na tohle úplně, ne, o tomhle neuvažoval, ale víte co, můžete zkusit, třeba vám nedám moc bodů, ale potěší vás to, bude, ty obrázky budou hezký a budete to mít jako splněný ten jeden úkol. Těžko říct. Já jsem tady navrhl jiný téma tady v tom, v těch poznámkách k tomu úkolu. Já jsem i sám kdysi si zkoušel hvězdní pole udělat, jo. Čili hvězdičky procedurální, jako opravdu z toho vektoru vytvoří se nějaký systém, jakoby nahodile vypadající, ale deterministický těch středů hvězd a pak těch jejich magnitud, jakoby těch jejich síly toho jejich záření. A ta hvězda musí být plošná samozřejmě, aby to dávalo smysl, nebo musíte dělat zhruba u toho světelného pole to, že paprsek pustíte do toho nekonečna v tom, nebo v tom prostoru sférických souřadnic, projdete ty vzorky, ty hvězdy, které buď jsou tam procedurálně po každý stejně generovaný, nebo třeba budete mít uložený v nějakém poli, když jich bude míň. A teď najdete, jestli to není blízko nějaký z těch hvězd a podle té vzdálenosti uděláte nějakou kloboukovitou funkci, která bude u jasných hvězd třeba jeden úhlový, ne, to je blbost, jeden úhlový stupeň, to je jako dvakrát slunce, že jo. Prostě to bude jedna úhlová minuta a u slabých hvězd to bude prostě jedna desetina úhlový minuty, něco takového, jo. To už mám vyzkoušený, vím, že to funguje a vypadá to hezky. Ty hvězdičky, nemusíte se nějak starat extra o to náhodné rozdělení, který máte v tom prostoru. Stačí rovnoměrně pokryt ten prostor těma hvězdama, jo, a náhodně jim přiřadit hvězdní velikosti, čili jasy nebo magnitudy, jak říkají astronomové. Mraky, i hvězdy, i nějaký vzorečkama definovaný ten gradient toho, té oblohy. U toho gradientu bych spíš, asi se mi líbilo, kdybyste tam třeba měli denní dobu, aby tam třeba byl i ten večerní a soumrak a tohle. Protože jakmile už si to někde na Wikipedii nebo podle nějakého článku nastudujete, tak to tam určitě bude, jo? To tam budou různý denní doby. A kdybyste jenom chtěl udělat ten skybox, cube mapping se tomu říká na GPUčkách, tak ho taky udělejte, budete tam muset mít načítání těch textur, třeba si tam uděláte, aby to umělo i takový ty různý jiný formáty těch textur. A když tam tohle uděláte, tak nemám problém s tím vám i dát těch bodů taky dost. Jo, když tam bude vidět nějaká práce, bude to fakt jako hezký. A vaše odměna za to bude, že ty obrázky budou pěkně vypadat, budete tam moc mít hezkou tu oblohu k tomu. O akceleraci spíš si myslím, že už nebudu nic moc říkat, protože těm tomu jsem věnoval docela dost na některém z těch minulých cvičení, tak jenom jako takhle stručně vrátím tam tady nějaký. Jo, takže k akceleraci ještě připomenu, nejlepší je vybrat si nějaký jednoduchý grafický primitiva, třeba trojúhelníky, ze kterých budete tu scénu skládat, vybrat si nějaký typ stromu, který postavíte pro třeba tu trojúhelníkovou mesh velikou. Můžete si klidně vzít od někať, to určitě najdete, a že to nebudete muset programovat nějaký import OBJ, myslím, nějaký zjednodušený OBJ, protože ten plný OBJ je moc složitý, anebo PLY, což je tří trojúhelníková, a těch dat je spousta. A udělejte to následovně v té hierarchii, kterou stejně budete muset mít. Přiřaďte tu akcelerační strukturu nějakému vnitřnímu uzlu té hierarchie a klidně si můžeme představit, že potom, jo, že tam je nějaký objekt, který má postavenou tu... Tohle je to červené, co tam vidíte, je jakoby akcelerovaný úzel. A představte si, že tady pod ním jsou další. Jo, tady toho může být spoustu. A to, že jsem tam nakreslil tu růžovou čáru okolo, to prostě znamená jedinou věc. Když výpočet průsečíku dojde do tohohle okamžiku, do tohohle toho uzlu, tak se předá ten výpočet té akcelerační struktuře. To znamená,
Předpokládá se, že se dopředu ve fázi předzpracování tohle celé přesype do nějakého stromu, utřídí třeba KD strom, navrhu KD strom nebo hierarchie obalů, čili BVHčko. Ono se to jmenuje správně R-strom, ale BVH. Z hlediska programátorského je to jednoduchý. Dejte si tam nějakou funkci do těch uzlů, která bude hit nebo intersect nebo takhle nějak. A ta bude pro normální tělesa se pustit nějaký vzorečky, třeba pro kouli nebo válec. A pro tenhle ten uzel, teď ho tady ještě takhle vyšrafuju, tenhle ten, pro celý tohleto, co je tady pod tím, se prostě pustí funkce, která využije toho předem připraveného stromu. No? Takže to je asi nejrozumější. Když byste tam ten samý objekt, tenhle, používali ještě víckrát ve scéně, já to tady mám naznačeno, kdyby tady bylo na něj odkazováno ještě z jiného místa toho stromu, to je tohle, jo, tady. Tak to vůbec nevadí, protože my jsme se už tady na mnohých cvičeních, a nebudu to dneska opakovat, říkali o lokálních souřadných systémech, takže ten strom bude, akcelerační strom bude postavený pro lokální souřadnice, jo. A ten paprsek se musí mu přizpůsobit. Takže on se mu přizpůsobí jinak, když to půjde od toho T2 a jinak, když to půjde od toho T5. Prostě, ale ten strom, třeba ten KD strom, bude moct zůstat jeden a ten samý, jo? A bude ten celý výpočet vždycky prováděn v tom jednom souřadném systému. No a to je asi tak všechno. Připomínám, doporučuji buď to BVHčko s AABBčkama, to jsou Axis Align Bounding Box, já to tady napíšu do BVH. AABB, to znamená hierarchie, kde jsou takovýhle nějaký věci. Často se staví binární, jo, ale nemusíte, ale on je takový pohodlnější stavit binární. A jsou to bounding boxy opravdu, jo, takže můžou se třeba takhle překrývat. Jo. Tady je něco a tady je něco. No. To je nějaký těleso, složení strouhelníku, tady nějaký těleso strouhelníku. A proto musí tenhle obal vypadat takhle. Ale pak je tam ještě druhý, tenhle. A ten je tam kvůli tomu, že tady jsme měli nějaký, tady, tady a tady, jo. A z nějakého důvodu se takhle rozdělil na ten modrý a červený, no. Vy znáte takovou tu surface area heuristics, která takhle nepracuje, která to rozdělí vždycky podle nějakého, nějaký dělící nadroviny, ale tady by se to stalo. Prostě obecně to může být takhle. To je první BVH a druhý je KD strom, jo. KD strom. KD strom je dělení prostoru. Tohle je dělení scény na tělesa. KD strom je dělení prostoru. Dělí se nejdřív třeba podle X, podle Y, zase podle X. To můžete už prostě to dělení dělat, jak se vám zlíbí. Typicky zase se třeba tam používá ta heuristika povrchových ploch. Něco takového. Jo, takže kdybych teď mluvil o tomhle pravým, o té pravé části, tak ta se rozdělila na dvě, hlavně proto, že tady dole toho bylo hodně a nahoře málo. Se to rozdělí takhle a tady dál pokračuje dělení a v té horní části zde už to dělení nemusí být. Jsem tam něco načmáral, co zase chci smazat, jo, to tam jako nemá být. Jo. To byl blbý, já můžu ukazovat tady to. Jo, čili tady se to dělit dál nemusí, tady se to dělilo. A to jsou asi dvě nejčastější a nejdoporučovanější datové struktury. Jo. Když tak se vraťte, koukněte se do záznamu těch cvičení a vraťte se. Někdy v minulosti jsem o tom mnohem víc mluvil než dneska. Jo. CSG. CSG na první pohled je jakoby hezký, hezká věc. Nožinový operace, elementární tělesa. My jsme to měli už na přednášce, kdy jsme mluvili o průsečíkách. Ale implementačně to je malinko komplikovanější, protože vy musíte v podstatě, podobně jako u toho, když ošetřujete lomy světla, musíte vždycky počítat všechny průsečíky, jo? Protože máte nožinový operace a musíte jedno těleso, druhý těleso, odsaď je paprsek, tady to je A, tohle je B, tady to je paprsek, těleso A, těleso B a bude tam B minus A. Takže to těleso správně má vypadat takhle, má být z něj vykousnutý zepředu, to, co tam vykousla, odečetla ta koule. No a pochopitelně my musíme vědět o všech těch průsečíkách, takže se to musí počítat, takže se tyhle všechny průsečíky spočítají. A pak se pracuje s intervalama na tom paprsku a operace rozdíl množinová se provádí už jenom s těma intervalama. Já to tady s dovolením takhle využiju, že tady mám ty dvě barvy, takový pohodlně přístupný, tak jako kdyby modrý průsečíky byly z koulí, tohle by byl ten interval, průnik paprsek, průnik z koulí, jo.
a červený jsou průsečíky s krychlí nebo s kvádrem. A tohle by byl ten interval červený. Jo? Takže se vlastně to zredukuje na odečtení těch dvou intervalů. A vyjde vám pochopitelně, že to pak bude začínat v tomto místě, který teď zdůrazním. Tohle bude nakonec to místo, kde bude ten průsečík, který nás zajímá. Ale celou dobu musíte počítat se všema. Není to nakonec tak zlý. Když jste si udělali ty lomy světla trošičku komplikovanějším způsobem, jak jsme o tom mluvili u lomu světla, že uvnitř třeba skla, kdybychom chtěli mít ještě bublinu, v té bublině zase ještě něco, jo, tak jste v podstatě už tu logiku tam museli mít naprogramovanou. Jo. Že když se chce komplikovaně kombinovat materiály, průhledné uvnitř, jeden uvnitř druhého, tak se stejně tam musí se zohledňovat, jako musíte držet neustále informace o tom, kde je ten který materiál a v podstatě si musíte tam něco jako to CSG taky dělat i tady. Jo. To teda děláte hlavně proto, že potřebujete vědět, že tady je index 1, tady 1,5, tady je zase třeba zpátky 1, tady 1,3 a vy potřebujete vědět, když z té jedničky odejdete, co pak bude. Jo. Až to 1,3 takhle rozšířím, tak to znamenalo, že tady začne 1,3 a teď je otázka, co je tady. Jo. Musíte vědět, že je zpátky ta 1,5. To je asi všechno. V podstatě teď ve světle toho, co jsem říkal o tom lomu, co jsme si tady podrobně probírali na těch minulých cvičeních, tak CSG už mi nepřipadá, ne? Nebo zdá se mi, že není nějaký složitý. A vidíte, za lomy bylo 6 bodů, za CSG je 8 bodů. No, tak. Chtělo by to asi, v případě, že budete dělat CSGčko, ještě jednu věc vzít do úvahy. Tyhle ty tělesa, které mají normální, které jsou takzvané regulárně, mají vnitřek a povrch, jsou jasně, ale co když budete mít rovinu, no, jako nekonečnou rovinu. Asi by bylo správné si definovat, že to není rovina a že to je poloprostor, jo, ohraničený tou rovinou. A ten jedna, ta jedna část bude jakoby uvnitř. Tohle bude jako uvnitř, tohle bude venku. Ale nevím, jestli by se s tím dobře pracovalo, ale jo, asi možná jo. Je alternativa, kterou já občas na svých nějakých cvičeních jsem říkal, chápat tu rovinu jako takový divný objekt, který nemá vnitřek a má ho vždycky jenom relativně vůči paprsku. Takže když se budete na ní dívat, na tu rovinu ze zhora, tak bude znamenat, že tady jste na ní narazili a vlastně vlezli jste dovnitř nějakého tělesa, to je teď jedno. Ale když se na ní budete dívat ze spoda, tak zase tady na ní narazíte a zase vlezete dovnitř. Takže tam už pak koncept toho, že je někde předem definováno, co je vevnitř a co je vně, tenhle koncept se ztrácí, ten už tam pak není. A ta rovina si dělá, jakoby, co chce v uvozovkách, podle toho zrovna, ze které strany se díváte, ale umožňuje vám možná malinko pohodlnější práci, když budete tu scénu definovat, když to bude takhle. Jo. Ale bacha na to, u těch množinových operací se tam může něco stát divného, protože to bude nejednoznačný, ta vaše scéna. Jo. Bude to divný. Ty reflexy taky, že byste měli to musím, aby jste měli. Jo, vlastně. No. Takhle, víte co, vlastně úplně nejsprávnější je, ale jo, řeknu to, je to asi nejrozumější, si představit pod lupou, tady takhle pod lupou, tu rovinu, jako ve skutečnosti hrozně tenký dvě roviny na sebe nalepený s nějakým zanedbatelným, se zanedbatelnou tloušťkou, jo. Čili, když budete počítat průsečík s rovinou, tak tam dáte rovnou dva, ten druhý dáte o epsilon dál. Jo, aby byly jako dva, aby to bylo formálně, tohle je formálně, dalo by se říct, vhodnější pro koncept množinových operací. Protože ono to v podstatě má svůj, sice nepatrný, ale svůj objem to má, jo, ta rovina. Takže to možná udělejte takhle. Já vím, že jsem ve svém ray traceru, který jsem psal, jsem to jednou udělal tak, že jsem tam dokonce měl volbu, že ten objekt plane měl jakoby parametr ještě, jo? Že buď mohl být takovýhle oboustranný, anebo mohl být jenom jednostranný. A u toho jednostranného s množinovým operacemi musíte to udělat tak, jak jsem to řekl, něco jako buď to mít napevno, anebo podle směru, kterým se na to díváte. Tohle je asi nejrozumější, jo? Takže tohle mi připadá asi jako nejchytřejší. Co dál? Jo, já to tady mám napsaný v těch mých poznámkách. Ty tělesa, které mají charakter nějakých skořápek, udělat jako nekonečně tenký skořápky. To se hodí nejenom pro roviny, pro splajnové plochy, pro jakýkoliv plochy nějaký křivý. Jo, myslím, že to je docela dobrý. Špatná zpráva, nebo jak ještě takhle řeknu, já vám teď řeknu situaci, která mi hned napadla. Chtěli byste mít rotační paraboloid, prostě něco takovýhodle.
rotační paraboloid, já ho nedokážu dobře nakreslit. Občas ho potřebujete opravdu jenom jako v té deskriptivě, že to je jenom jako skořápka, ale někdy byste ho chtěli jako uvnitř, mít jako tuhý, jako pevný těleso vevnitř. Asi byste si měli správně pro to udělat dvě tělesa, jedno, který bude uvnitř pevný a jedno, který ne. No. Oba dva přístupy mají co do sebe. To skořepinový tenký u paraboloidu může sloužit, když chcete udělat anténu, prostě, jo, jako, která má tvar paraboly. Ono se říká paraboly, ale parabola je křivka v rovině, jo, to je blbost. Jo. Paraboloid správně. A nebo když chcete třeba mít skleničku parabolickou, která je tam prostě, nebo kus skla z nějakého moderního umění. A jinak jsou tady odkazy na slajdy, přímo na konkrétní slajdy z konkrétních prezentací, jak se již tak na to koukněte. Tam jinak nejsou žádný triky. Až na tu skořápku, kterou jsem tady řekl. Distribuovaný ray tracing, asi toho taky neřeknu moc, protože to je, řeknu, udělám takovou vzpomínku na ten hidden sampling. Vzpomeňte si na přednášce, jak bylo takový to, že každý paprsek má u sebe atribut. Jak jsem dneska ukazoval ten příklad s tím anti-aliasingem, tak jsem tam měl třeba 200, jo? Super sampling 200. Znamenalo by to, že ten paprsek je, má číslo 0, 1 až 199 pro jeden pixel. Jo? A hidden sampling znamená, že si ten paprsek, že si někam uložíte k tomu paprsku ještě jeden údaj, jeden integer, nebo spíš možná dva, radši si tam uložíte to n, to celkový číslo, kolik jich bude dohromady, a potom to pořadové číslo, takže třeba i bude v tomhle případě 1 třeba. Jo? A teď, když někdo potřebuje vzorkovat, a připomínám, u tohodle distribuovaného ray tracingu můžete vzorkovat úhly při odrazu, jo? Na lesklým, takzvaný glossy povrchu, na glossy materiálu. Vzorkovat můžete plochu plošných světelných zdrojů. Vzorkovat můžete čočku, když simulujete hloubku ostrosti u reálného objektivu. Vzorkovat můžete čas, když chcete rozmazat ten obrázek, když jsou tam nějaký pohybující se předměty, tak prostě to bude rozmazávat. A tohle všechno jsou veličiny, které můžou být podrobené tomu vzorkování. A já teď řeknu příklad, že se to vlastně dá udělat jakoby transparentně, že nikdo nemusí vědět, řeknu ten příklad s tím rozmazaným pohybem. Jo. Celý renderer, celý ray tracer, váš hlavní program, váš třeba ten paralelizátor, váš ten, který počítá ten pixel s tím anti-aliasingem, nemusí vůbec vědět o tom, jestli tam někde se něco hýbe nebo ne v té scéně. Vtip je v tom, že když s tím paprskem budou spojený tyhle ty dva údaje, když každý ten paprsek bude mít tyhle ty dva údaje, tak to bude prostě super, protože interně kdokoliv, kdo s tím paprskem pracuje, se může podle toho zařídit. Konkrétně přečte si, kolikátý paprsek z kolika to je a udělá si nějaké své vzorkování. Třeba pro ten čas si můžete udělat jittering v čase. Jittering v čase, to je prostě celkem hezká a asi nejrozumější varianta, jak udělat rozmazání pohybem. Když víte, že jich je 200, tak se rozdělíte, já to teď tady nebudu dělat na 200, jo, ale na 200 dílečků a každému jako pořadovému číslu paprsku přidějte jeden z těch dílečků. Pozor, ne od začátku, ale s nějakou náhodnou permutací, musíte to nějak zamíchat, nesmí to je od začátku, aby tam neinterferovaly ty veličiny. A když přijde ten 55. paprsek, kouknete se do své vlastní tabulky toho hashování nebo té permutace, a uděláte náhodné číslo uvnitř toho 55., který může být třeba tenhle ten, jo? A to je celý. A ten, kdo vás zavolal, pardon, a já jsem ještě neřekl, jo? Takže jste časový, jste scéna, když ta scéna se má protnout paprskem, tak ta scéna jako celek ví o sobě, že je animovaná. A ta scéna třeba tady někde, jo? Celá tahle ta scéna v tom koření ví, že je animovaná a může třeba vědět, že tato matice, jaký tady mám napsanou, to je jedna, je funkcí času. Jo? Že je proměnlivá v čase. Třeba ta scéna ví, že je tam jenom jeden objekt, který se hejbe. To už je na vás. To, kdybyste dělali animace, to tam bude taky nějaké rozšíření za chvilku, tak si to nějak tam nadefinujte. Ale vtip je v tom, že každý ten paprsek, který v tom jednom pixlu je, způsobí, že se ta scéna musí změnit. Konkrétně v tomhletom případě se změní tato matice. A k tomu musím říct jednu věc důležitou, související s tím paralelismem. Jo? Když by tohle bylo funkcí času, tak se musí trošku přehodnotit některé věci, které jsme doteďka říkali. Když máte paralelismus, tak už nemůžete mít jednu jedinou sdílenou scénu v tomhle případě, protože každý z těch vláken, který pracuje, má případně nastavený jiný čas
a případně potřebuje v té paměti, v té scéně udělat jinou změnu. Teď nevím, jak se to dělá s těma taskama, ale mám dojem, já jsem tady minule ukazoval, Thread Static se to jmenovalo, že se to napsalo k té proměně takhle nějak, že jo. Prostě dáte si tam pro každý výpočetní vlákno svoji vlastní kopii té scény. Proč pro výpočetní vlákno? No protože výpočetní vlákno pak bude mít. V tom výpočetním vláknu nebudete počítat víc paprsků. Tam už to bude sériově. Budeme předpokládat, že ten paralelismus se dělá přes ty dlaždice, které jsou třeba 16x16. A těch 256 pixelů, který tady je, všechny budou mít prostě výpočet na jednom vláknu výpočetním. A můžou mít tu jednu sdílenou scénu, protože se budou počítat postupně, jeden za druhým, ten pixel, sériově. A každý z nich si může změnit tu matici v té scéně, přetransformovat si to. Snad by to takhle mělo fungovat. Takže současně, pro ty z vás, kteří by tohle chtěli dělat, současně Topic 10 a Topic 6, či paralelismus, spolu s tou distribucí je potřeba být trochu opatrný a když tak to nejdřív vyzkoušet, zkusit si tam dát ten thread static. Jo, takhle se to píše. Jakoukoliv statickou proměnou, úplně kdekoliv, kde máte, když označíte takhle, tak ten systém, ten runtime zajistí, že pro každý výpočetní vlákno bude jiná kopie té proměny. Ale pozor, když uděláte tohle, tak se musíte sami postarat o tu inicializaci, ty hodnoty, co tam v tom je. No doufám, že tam aspoň dá nulu, jako že byste si tam dali jeden bool, který by byl jako false, že ještě není inicializovaný, jako třeba tady v něm mají abnormal, jo? Ale tak jo, řekněme, že já bych tam dal něco jako init, a když je to init false, tak tady budete mít třeba na té první budete mít kopii scény, tak si ji tam prostě vyrobíte. Tím ten první, který na tom vlákně bude s tou jakoby scénou pracovat a zjistí, že ještě nebyla okopírovaná, jak si ji tam okopíruje. Protože jste na jednom vlákně, nemusíte to zamykat. Jo. Ono je to bohužel takový trošku schizofrenní tohle. Když jste zvyklí pracovat asynchronně s vláknama a pak teď do toho dáte ještě to thread static, tak to je úplně jiný, chápete, to je úplně něco jiného. Když pracujete s těma thread static proměnejma, tak nemusíte, anebo s lokálníma, tak nemusíte zamykat. Protože nemůže být race condition jako je paralelní. Prostě nemůžete se hádat s někým jiným o tu samou proměnu. Jo, takže to je jenom, tohle by ještě šlo taky udělat. Tím by se vyřešil paralelismus. Spolu s třeba animací v čase. Ty ostatní věci naštěstí tuhle vlastnost nemají. Když tady vrátím ještě měkký stíny, tam generujete vzorky na světelném zdroji, to je úplně v pořádku. Hladce se to paralelizuje, tam nemusíte nic řešit. Jenom bacha, neukládejte si něco do té scény. Mějte to ve svých proměnech, když paralyzujete. Jo? Vždycky to je jasný. Měkký odrazy taky, tam není žádný problém. Jedině, co mi napadlo, je zrovna tady to, co jsem tady říkal, o rozmazání pohybem. Ty ostatní jsou bez problému. Takže přečtěte si když tak něco, nebo vraťte se k tomu hidden sampling, čemu jsem se věnoval na slidech, je to tady k tomu. Tu tady odkazy a zvolte si vždycky nějakou vhodnou distribuci, vhodný náhodný rozdělení a myslím si, že jsem tam tady jakoby napsal 7 each, což si myslím, že to jsou docela lehce získané body, nebo není to za 7 bodů, je to docela dobrý úkol. Vy můžete udělat něco hezkého, že se vám třeba rozmaže jakoby pohybující se objekt ve scéně. Rovnou říkám, souvisí to s časem, ale je to něco jiného trošku než animace vyloženě, která je tady dál. Já jsem tady myslel jako distribuovaný, ale spíš jako motion blur a tady jsem myslel animaci, která spíš třeba hýbe kamerou, jo. Se schválně podívám, jestli jsem to tam takhle i napsal, jo. Tohle je jiný úkol, trochu. On má průnik s tou předchozí, s tím topikem 10. Jde tam o čas. A tady se předpokládá, že nějak sofistikovaněji domyslíte, jak to bude s tou scénou a s tím časem. To znamená, kdybyste tady měli, jak já jsem tady zamondřil, ta animace, to už by znamenalo, že třeba v souboru, který definuje scénu, budete mít možnost jednotlivé části té scény definovat, jakoby po jakých křivkách se třeba pohybujou, a stejně tak kameru. Jo? Kamera, animace pomocí kamery, to tady byl minulý dotaz. Minule se tady jeden kolega velice hezky ptal, to byla pěkná otázka, jsem tam na ní odpověděl a je to i v tom záznamu, jestli by měla být kamera spíš součástí scény, anebo spíš zvlášť. Odpověď byla moje taková, že tak trochu je to na vás, ale pokud uvažujete animovat,
tak ji dejte do té scény, protože abyste nemuseli mít dva různý mechanismy animování, jo? Aby se animovaly objekty stejně jako kamera. A to se zařídí tak, že si jako úplně zvláštní objekt dáte do stromu scény i tu kameru a budete mít stejný mechanismus, jo? Jak s ní hýbat. Spíš to je, tahle úloha je spíš o tom, kdybyste si chtěli udělat animaci pomocí ray traceru. Spíš vymyslet, ani ne nutně, nemusíte to rozmazávat pohybem, jo. Spíš, nebo můžete, to dostanete automaticky, ale ještě spíš by to chtělo definovat, jaká je scéna v průběhu času a pak mít schopnost mít hlavní program, který nevyrendruje jeden obrázek, ale vyrendruje celou sekvenci, jo. Z těch pak se dá externě třeba tím programem FFmpeg, jak tady mám napsaný, se dá spočítat celkový animační ten videosoubor. K tomu by ale bylo ještě vhodnější, abyste už taky měli ten tone mapping. Tone mapping jsme měli minule, takže spíš jako pro plnohodnotnou tu animaci, animační soubor a tak, by to chtělo mít tu pětku, abyste ukládali pingy anebo jpegy a ne ty HDRka, protože teď nevím, jestli FFmpeg umí HDRka, myslím si, že neumí, nejsem si jistý. Víte, zestavovat z nich jako avíčko nebo MP4, jo, tak to je prostě asi ty animace, no. A spektrální rozklad světla, to už jenom jako takový poslední. Já jsem ho oddělil, tenhle úkol patří do distribuovaného ray tracingu a oddělil jsem ho hlavně proto, že je takový zvláštní. To bude totiž zásah do toho, jak budete mít naprogramovaný ten ray tracer v tom smyslu, že pokud jste mě poslouchali a už jste mě poslechli a udělali jste barvu, že je to pole floutů, takhle, bez rozměru, jo. Tak jste za vodou a můžete normálně hned napsat spektrální ray tracer a duhu a rozklad světla. Protože prostě jenom z normálního 3, což je RGB třeba, si tam uděláte, já nevím, třeba 16 a to bude spektrální. A celou dobu v celém vašem kódu, jo, takže pro 16 složek byste měli spektrální ray tracer, budou to jednotlivý vlnový dílky, který si třeba definujete rovnoměrně ve viditelném spektru. A nakonec musíte udělat jedinou věc. Celou dobu budete pracovat s tímhle, s touhle reprezentací barvy. A nakonec v tom pixelu, v tom, dneska jste viděli, do toho float image jsem zapisoval put pixel, jo? Ten pixel nakonec, když se zapisuje, až tehdy se z těchto lamb, z těch jednotlivých 16 čísel, zase se udělá RGB prostě. Jo? Tenhle přechod trichromatické spektrální činitele nebo koeficienty. A je na to tady odkaz, kde je najdete, já se nemyslím, někde dokonce na nějaký přednášce. Desetistupňový pozorovatel, tady je CSVčko, čekajte, tak podíváme se na to, když už tady o tom mluvím. Tohle jsou vlnové dílky, jsou i nějak moc, co až do 830 od 360, tak je to asi trošku širší ještě než viditelný spektrum. A pak jsou tady vždycky tři čísla. Jo, ono se to blbě napásovalo. Já se omlouvám. Já to nebudu teď znovu otvírat, jo. Je tam vlnová dílka, je první číslo, to je integer, a pak jsou tam tři floatové čísla za sebou. A to jsou ty RGB, jo. Takže když budete mít vlnovou dílku, představujte si to jako tři funkce pro červenou, zelenou a modrou složku. A ta jedna vlnová délka konkrétně, třeba tady ta lambda 1, bude tam mít konkrétně nějaký R1, G1, B1, což budou čísla mezi 0 a 1, to je jedno, a takhle se to pak převede zpátky do RGBčka. A váš ray tracer pro rozklad světla, pro disperzi světla bude vypadat tak jedině, to bude tato jediná malá změna, která není nějak strašná, že všechny barvy v celém vašem systému musíte udělat, aby v nich šlo použít to spektrální, ty spektrální barvy. Takže já navrhuju, ve vašem souboru popisu scény, buď se tam najde trojice, která bude mít jenom tři prvky, pak předpokládáte, že to je red, green, blue a ty spektrum z toho vyrobte zase opačným převodem, nebo si tam přímo nechte možnost, aby uživatel mohl zadat přímo ty spektra. Vy budete interně pracovat se spektrama všude a paprsek primární, který se vrhne z průmětny do scény, bude pro všechny vlnové dílky a poprvé, když se zalomí na nějakém lomu, tak se z něj vyrobí těch 16 paprsků a pak už bude, jako, jo, tam se namnoží, ale pak už každý z nich bude mít jenom tu jednu vlnovou délku. Budou pracovat už samostatně, protože půjdou do jiných směrů, tak musí být samostatný. A nakonec, když ten syntezátor obrazu v tom pixelu potřebuje RGBčko, tak z toho přes ten
trichromatický spektrální činitel, tady jak jsem ukazoval, tak se z toho tady ta barva takhle získá. Jo, takže to je ta poslední úloha z tohohle. Takže ty zalomený rozdělný povrst budou mít z těch počtech 12 nebo 16 vždycky všechny nuly a ten jeden dojedou nulou. No jo, takhle, ale jinak barevně, jo, takhle, vy se ptáte na tohle. Jo, tak asi je nejpraktičtější tam nechat, ano, mít tam všechny. 16 nula, jenom z toho jedna bude ne. A místo ty jedný nuly bude ne nula. No. A když takhle je budete skládat, tak je doma je skládáte jako po složkách. A nakonec v tom Pixu se z toho vyrobí RGBčko. A možná jsem tady i nalinkoval jsem stránku na Wikipedii, kde by mělo být napsaný, jak vlnová dílka ovlivňuje index lomu. Tady vidíte, typical values tady, jo. Někde se k tomu dají najít nějaký, ještě i ty konstanty, protože tady jsou velký A, velký B, velký C. Předpokládám, že někde k tomu najdete ty. Jak už jsem vysvětloval na přednášce, fyzika nemá o tomhle dobrý, tohle dobře nevystihuje fyzika, protože ono to je hrozně těžký určit. Ono to index lomu souvisí s rychlostí šíření té vlny a to se hrozně blbě dělá. To se nedá analyticky jako dělat, to se musí v laboratoři změřit. Jo. Takže vlastně my ani jako matematicky nevíme, jakýho tvaru ta funkce má být vlastně. Jo, a vidíte, a tohle je jenom způsob, jak to nahradit polynomem čtvrtýho stupně, jo, prostě, ještě takhle řeknu. Že použili sudý, možná fyzikálně, z fyziky možná plyne, že použije jenom sudý ty mocniny, jo. To bych teď kecal, já nechci nějak podceňovat, proč tam jsou lichý, to je asi schválně, že to má tu vlastnost, že je to sudá funkce, jo, zřejmě. Ale pak už jako do nekonečna vám to nikdo neřekne a žádnou closed form, jakoby ten vzoreček nemá žádnou formu, kde by to bylo přímo napsané celý, nějakou funkcí to není. A já si osobně myslím, že jsou ty A a B, že se dají normálně někde najít. Doufám teda. Viděl jsem to někdy kdysi dávno a teď koukám, že možná ta Wikipedia je dobrý zdroj. Tady je to strašně moc ty anglické stránce. A možná dole v nějaký odkazek, že by mohl být odkaz na nějaký u databáze materiálu, ve kterých ty koeficienty jsou pro ten lom. No. Tak a když se, a úplně už končíme, 13 já tady nemám, i jsem jako to říkal minule, že 13 je path tracing. Jo. My jsme ho měli teprve na přednášce. Kdybyste si ho někdo chtěli dělat, klidně dělejte. Já jsem nestihl k tomu napsat ten návod. Asi víte, co to znamená. Znamená to přepsat tu shade funkci. Nemít tam shade funkci, mít tam něco jiného. A to je vlastně všechno, co vám k tomu asi musím říct. Je to za hodně bodů, stejně jako ty předchozí, tak jo. Protože musíte přepsat úplně, to paradigma je jiný, jo. Je tam náhodné generování, kam se podíváš, jo, když to takhle řeknu. No. Tam prostě každý místo, kde dopadne paprsek, se pak musí náhodně generovat ten další. Next event estimation, jak jsem říkal dneska na přednášce, to všechno se musí brát do úvahy. Takže možná, pokud byste fakt hodně nechtěli, bych vám spíš tu 13 nedoporučoval. Jo. A spíš to řeknu takhle, pardon ještě, i pro ten záznam, kdo by chtěl 13, napište mi, ozvěte se mi a já vám, a nějak se domluvíme, uděláme třeba nějakou konzultaci. Tak. Když bych chtěl dělat, nebo kdybych dělal ten ty náhodní výběry tam můžete dělat přes ten distribuovaný. No, to je ta společná část, jakoby to je jako to je stejný algoritmus. Akorát ten distribuovaný, ten to dělá jako jinak, jo? Ten to dělá tak, že jeden paprsek přijde a vy, je tam ten skrytý, takhle, když máte skrytý sampling, tak je to vlastně trošku něco jako path tracing už. Až na to, že ten path tracing má tu ruskou ruletu a počítá potenciálně nekonečnou tu řadu a většinou je to takový jako sofistikovanější. Ale je to dost podobný teda, jo. Předpokládám u toho path tracingu, že byste asi hlavně udělal tenhle ten měkký odraz, že jo. Ten měkký odraz, ten glossy reflection, jako to, že by byla distribuce, jak jsme to měli dneska na přednášce na tom, počkejte, já to tady odevřu, jo. V podstatě tohle, takhle, jak je to tady nakreslený, je path tracing. Distribuovaný ray tracing je jenom tato jedna část. A můžete ji mít izolovaně. My jsme si neříkali u já to znám takhle jako historicky. Já jsem tyhle léta zažil, jo, kdy to vznikalo, takže to je taková nevýhoda současně. Distribuovaný ray tracing, tam se neřešilo, do jakých míst je efektivní posílat ty paprky. To se jenom řešilo. Tady tohle modrý, jo. Se řešilo jenom tenhle průběh, to odrazu. Kdežto, jak jsme si dneska říkali na přednášce, dobře napsaný path tracer nějakým způsobem třeba jde těma oběma směry a snaží se nějak trochu, víte, jako dělat chytřejší to vzorkování než jenom podle téhle funkce té odrazivosti. Takže tady bych možná viděl to rozhraní, jak to tady máme.
tom rozdělení. Jestli chcete dělat path tracing, tak víte co, navrhuju třeba, že bychom za týden se o tom popovídali, nebo třeba příští týden už budu mít čas, jestli máte čas po přednášce, tak můžeme po přednášce chvíli se o tom pobavit. A vy si mezi tím, kdybyste o tom uvažoval, to teď říkám, kdyby, to nemusíte, ale kdyby jo, tak si zkuste do příštího týdne to trošku rozmyslet, že bychom udělali krátkou, třeba 10-minutovou jenom konzultaci, kdybyste chtěl teda, jo, že bychom si o tom popovídali. Ale rovnou si myslím, že udělejte jenom třeba ten měkký odraz a to bude stejně hezký, to bude stejně dobrý. Jo. Ne stejně, ale i tohle bude dobrý, tak jsem to chtěl říct. Ne stejně dobrý, to nebude, path tracing je lepší, ale i tohle by vás mohlo jakoby dostat do nějakým hezkým obrázkům. A já ještě pro všechny na závěr, což nevím, kolik lidí si to poslechne, tady řeknu, že u těch rozšiřujících témat možná je větší potenciál toho, že byste se mnou chtěli něco třeba konzultovat individuálně, tak se mi prosím ozvěte. Já to radši napíšu ještě do nějakého oběžníkového mailu, kdybyste si něco chtěli vybrat. A třeba vám to přesně nezapadalo do těchto škatulek, jak já jsem je tady vypsal. Nemusíme to dělat úplně přesně podle toho, jak já jsem tady navrhnul, může to být trošku jiný. A tím jsem vyčerpal úplně ten čas, že jo. Takže já vypnu záznam, poděkuju vám tady za účast a když tak se mě ještě pak zeptáte na něco individuálně.